Vítejte v Bulčině, 15 km jižně od Brna, kde mám pro vás ke koupi malý rodinný domek. A jelikož je Bulčina vinařská obec, nemůže tomu být jinak, než že k němu náleží i vinný sklep. A v našem podání jsou to rovnou dva. Pojďme se na to podívat. Dům stojí na parcele číslo 832 o velikosti 76 metrů čtverečních na ulici Návrší. Je určen ke kompletní rekonstrukci. Pro lepší představu nahlédněte na vizualizace. Dle platného územního plánu si dům můžete navýšit o celé jedno patro a rozšířit tak obytnou plochu. Nynější majitel navíc nabízí přenechání nájemní smlouvy od obce k ovocnému sadu, který se nachází přibližně 500 metrů od domu. Jedná se o souhrn třech parcel, na kterých nalezneme mandloně, meruňky i jabloň a při troše práce můžete obnovit i menší vinohrad. Bulčina samozřejmě není jen víno a zpěv. Je to obec s veškerou občanskou vybaveností, jako jsou potraviny, restaurace, základní i mateřská škola, zdravotnictví a v neposlední řadě sportovní vyžití. Třeba cyklostezka do Brna a pro akční sportáky doporučím zvolit druhý směr na Vídeň. Zaujala vás tato nabídka? Pište, volejte, mailujte. Chalupníková Kateřina, Remax Deluxe, Brno.